17. října se v městské sportovní hale v Litomyšli konalo další basketbalové utkání Ligy kadetek kategorie U17. Děvčata domácího BK Litomyšl v červených dresech nastoupila proti hráčkám SBŠ Ostrava B. Je to Liga kadetek U17, do které jsme se dostali po květnové kvalifikaci, což znamená, je to jakoby druhá nejvyšší soutěž po extralize, kde je 14 nebo 12 nejlepších týmů v republice, a potom je Liga rozdělená na dvě skupiny, že to pořádá celorepubliková soutěž. Hrajeme to vlastně s týmem, který loni tady premiérově hrál ligové soutěže, konkrétně Ligu Žákyň, to znamená, že my to hrajeme s hráčkama vlastně, dalo by se říct, o rok mladšími, než je ta daná kategorie, protože to můžou být až 17-leté, my to máme teďka především 16-leté. Je naším cílem tu soutěž samozřejmě udržet, aby jsme příští rok, kdy budeme věkově do této kategorie spadat, tuhle soutěž mohli hrát. Už v loňském roce tento litomyšlský tým dokázal udržet krok s ostatními týmy, a nejen to. Dívky premiérově vyhrály Ligu Žákyň U15. Když se soutěž rozdělila na extraligu a ligovou část, skončili na druhém místě v ligové soutěži ve skupině B. V té kategorii 17-letých je to rozdělené už rovnou od začátku, to znamená těch 12 nejlepších týmů, což jsou takový ty bašty basketbalové, jako je Brno, jako je USK Praha, jako je Ostrava a tak dále, tak tyto týmy hrají už si sami tu extraligu a pod nimi je dalších 24 týmů rozdělených na dvě skupiny v lize. Jedna skupina teda je ta naše, kdy nás čekají soupeři poměrně různorodí, jak výkonnostně, tak samozřejmě místně. Píš spadáme do té části moravský. Máme tam několik týmů jako B družstev, těch extraligových týmů, kde ty hráčky ale samozřejmě pomáhají, ty některý. Takže tam je například Ostrava B, která dneska přijela, minulým kole to bylo to Brno B, ale pak tam jsou týmy, které mají tuto soutěž tak jako my, jako svoji hlavní, Žďár nad Sázavou, Olomouc, Kyjov, je tam Trutnov, je tam velice silný Hradec Králové, který mu se loni nepodařilo udržet extraligu, takže k nám spadnul určitě s ambicema postoupit zpět, takže to bude velice těžký duel, ale právě pro tyhle těžké zápasy jsme do té ligy chtěli jít. Zápas s Ostravou B se hrál v litomyšlské městské sportovní hale, která v nedávné době prošla opravami. Nejdříve se vyměnilo staré výbojkové osvětlení za moderní typu LED, poté přišla o prázdninách na řadu ještě palubovka. Hřiště na novém povrchu je nyní pro jednotlivé sporty nalajnováno podle posledních pravidel a konečně se to na palubovce přestalo klouzat. V tomhle družstvu ten kádr je poměrně široký, je to dáno tím, že máme ještě pod těmato slečnama už vlastně, máme ještě žákyně, kterým se letos podařilo také postoupit do Ligy žákyň, což jsou děvčata ročníku 2001 a mladší, takže navázali vlastně na loňský úspěch v žákovské lize, takže přestože tady to je především pro ty holky ročníku 2000, tak můžeme si šáhnout do těch mladších, do těch jedniček, dvojek, takže na soupisce máme přibližně nějakých 16-17 hráček, je rozhodně kde brát, když je nějaký problém, a některé ty mladší holky i v této soutěži proti starším soupeřkám hrají velice dobře, prosazují se, dávají body. Chtěli bychom se samozřejmě pohybovat, jak se říká, v klidném středu tabulky, respektive chceme se vyhnout především záchranářským bojům, protože tím, že máme ty hráčky většinou jakoby o rok mladší, než kolik tato soutěž dovoluje, tak je pro nás důležité, aby jsme příští rok tu soutěž pro tyhle holky měli, a proto je naším cílem skončit do 7. místa v té 12-členné skupině, aby jsme se právě vyhli té baráži, protože tam nikdy nevíte, co se může stát, přijdou zranění, nějaký výkyv výkonnosti a jste namočený zase v kvalifikaci. Takže ta naše ambice je prostě do 7. místa, když by se podařilo do 6. místa, co znamená hrát playoff, byla by to taková třešnička na dortu. Sobotní zápas U17 Litomyšle s ostravským Bčkem měl od začátku pod kontrolou domácí tým. První půlku hrála litomyšlská děvčata důraznou obranu, díky níž se ujala výrazného vedení. Ani ve zbytku zápasu domácí hráčky nepolevily. Hráli koncentrovaně a nadále vedení navyšovali. Dařila se i střelba z delší vzdálenosti. Celkově BK Litomyšl, SBŠ Ostrava B 84-46. Myslím si, že holky převedly kvalitní bojovný výkon, od první minuty se za tím vítězstvím šli po každém balónu, postavili základ samozřejmě v dobré obraně a ještě víc než ten výsledek mě těší samozřejmě ten výkon a takový ten hlad po tom vítězství a po tom úspěchu, který hlavně doufám, že nás teďka trošku neukolébá, že v něm budeme v těch výkonech pokračovat nadále. Druhý den v neděli 18. října nastoupila domácí děvčata k zápasu z BK Frýdek Místek a opět s převahou zvítězila. Tentokrát 76-28. Střelecky si v součtu obou víkendových zápasů nejlépe vedly Daniela Marková s 31 a Adela Krajcígrová s 28 body. Litomyšl je aktuálně na 5. příčce Ligy kadetek.